Dobrý den, tady Jiří Černota. Zdravím celou Bevit Family. Poprosím jenom, pokud mě uslyšíte a uvidíte, tak dejte mi zprávu, abych měl zpětnou vazbu, že všechno funguje, že si tady nemluvím sám pro sebe. Takže zatím předpokládám, že ano, že je všechno v pořádku. Dneska je 1.1.2022, krásné datum, první den nového roku a to je příležitost možná říct pár slov k tomu předchozímu roku a možná se zamyslet i nad tou současnou situací, jak dál, jak postupovat. Tak já jsem rád, že můžu říct, že ten uplynulý rok byl vlastně nejúspěšnějším rokem vůbec Bevit historie. Byla to obrovská jízda a znásobili jsme se jako firma, co se týče velikosti. Udělali jsme spoustu skvělých projektů a kroků a vlastně hned na začátku bych chtěl všem poděkovat za to, co se podařilo nám společně, protože bez vás, našich partnerů, zákazníků, příznivců, bychom vlastně nebyli schopni udělat vůbec nic, čili patří vám za to obrovské díky. Ještě jednou zkontroluju, jestli všechno funguje. Jestli je všechno v pořádku. Ano, super, lajky, výborně. Lenka Dajsi tady přeje nový rok. Ivet Lutyša Kučírková, vidět, počut, super, i na Slovensku, tak to mám radost, perfekt. Naše hlavní výrobky jsou prostě esenciální oleje a to tak asi zůstane dlouho, protože jsou to skvělé věci, specializujeme se na terapeutickou kvalitu, tak, aby prostě byly co nejčistší, máme dodavatele po celém světě. Takže, a jak říká doktor Želínský, z hlediska každodenní podpory našeho těla jsou esenciální oleje to nejlepší, co na této planetě existuje, a doktor Axe říká, je to megatrend v současnosti. Miliony lidí znovu objevují sílu esenciálních olejů. Za ten loňský rok jsme dali do prodeje spoustu nových výrobků i esenciálních olejů, směsi a úplně v závěru roku v prosinci to bylo 24 směsí esenciálních olejů rolonů, těch vlastně olejových parfémů, které byly speciálně zaměřeny na jednotlivá znamení, čili 12 pro muže a 12 pro ženy, pro znamení zvěrokruhu, a vlastně byl to obrovský úspěch v těch posledních týdnech, že mnozí z vás si je vyzkoušeli a máme velice dobrou zpětnou vazbu. Ale z hlediska výrobků vlastně v tom loňském roce největší událostí byla ta C60, kterou jsme v srpnu, Protein C60, Pravtein C60, výrobek, který jsme dali v srpnu do prodeje a vůbec jsme netušili, jakou prostě lavinu zájmu spustíme. Byl to pro nás příjemný šok, bych řekl, překvapení. Jak říká jak říká pan David Wolfe, Američan, vědec a propagátor zdravého životního stylu, že C60 je v oblasti dlouhověkosti největší objev v dějinách lidstva. A taky myslím, co způsobilo ten obrovský zájem, je i článek Taje Bollingera z února loňského roku 2021, kde píše, že vlastně není to sice vědecky potvrzené, to teprve musíme počkat, až budou důkazy vědecké, ale on sám je autorita pro miliony lidí po celém světě, Taj Bollinger se svojí manželkou, a on říká, že v tom článku píše, že když se k té C60 přidají ještě další 4 látky, které my jsme přidali do toho našeho výrobku, tak by to mohla být
pomoc pro lidi, kteří by pociťovali nějaké vedlejší účinky nebo poškození po použití mRNA vakcíny. A protože naočkovaných je dneska ve světě kolem plus minus 3 miliard lidí, aspoň z údajů, co dohledávám na internetu, tak je to téma, které zajímá velké množství lidí. A my jsme vlastně do konce roku ty měsíce, že jsme ten obrat v celkových proteinů, ale ta C60 se stala jednička, nejprodávanější výrobek za celý rok, takže jsme asi ze 40 násobili, což je takový vlastně podnikatelský ráj nebo zázrak, by se dalo říct, a ono to vlastně neklesá, ten zájem pořád pokračuje. Takže z tohoto hlediska to byl úplně výjimečný rok. Ukazuje se, že ty myšlenky, na kterých stojí Bevit, že jsou prostě silné. A nejsilnější je ta úplně jednoduchá myšlenka, že budeme dodávat ty nejlepší přírodní produkty, které se na světě nachází, a budeme je nabízet bez jakýchkoliv syntetických, chemických stabilizátorů, plnidel a barviv. Jo, to je vlastně velice jednoduchá myšlenka, ale když jsem si dělal nějakou analýzu, tak takových firem v té oblasti, jak my jsme osobní franšíza, ale že šíříme naše výrobky přes doporučení lidí, tak je jich určitě méně než 1%. Takže je to jednoduchá myšlenka, ale ukazuje se, že lidé prostě na ní slyší a že lidé samozřejmě všichni chtějí být zdraví, je to jedna z primárních věcí, abychom mohli fungovat. A čím dál tím víc lidí se uvědomuje, že prakticky ta přírodní cesta je ta hlavní cesta. Měla by to být ta cesta číslo 1. Samozřejmě různé chemické věci nám můžou pomoct, zvlášť v těch akutních případech, ale zdraví můžeme vždycky definovat jako rovnováhu, jako harmonii, a tu získáme právě jenom z těch přírodních produktů. Takže Bevit stojí na těch 3 pilířích. Jeden pilíř jsou přírodní výrobky, spousta z nich máme biocertifikovaných, anebo jsou bio a nejsou certifikované, protože máme z nějakých zemích, někde z Himalájí, kde certifikace ještě neznají evropské bio, anebo že máme přímo z divoké přírody, že si je sami někdy sbíráme a že hodně našich výrobků zpracováváme raw, zastudena, nepřekročíme vysokou teplotu. A Gaia friendly, že i při tom sběru, při té výrobě prostě se respektují etické zákony i vůči zemi, vůči životnímu prostředí, že to jsou všechno silné myšlenky a vidíme to, zažíváme to obrovské flow, že oslovují tento systém, oslovuje tisíce a tisíce lidí, kteří se k nám přidávají. Byly to i rekordy v tom závěru roku, kdy se největší množství lidí k nám přidalo k Bevit, vyzkoušelo naše výrobky. My jsme vlastně koncem roku v říjnu zavedli, mnozí jste to zaregistrovali, nový informační systém, což byla velká změna ve firmě, dokonce poprvé po dlouhé době se nám stalo, že jsme se trošku zpožďovali s některými dodávkami, že to byla velká změna, sami jsme se učili a do toho byl ten obrovský nárůst, že jsme ztrojnásobili v těch posledních měsících náš obrat. Naštěstí jsme to zvládli, ta změna toho informačního systému se ukázala taky důležitá, že jsme zavedli čárové kódy, skenery, pomocí kterých vychystáváme, čili mohli jsme rychle zavést druhou směnu. Vlastně zvládli jsme ten nápor. Děkujeme všem za trpělivost. Někteří z vás pocítili, že to nebylo vyexpedováno to zboží druhý den, ale byly tam nějaké prodlevy, takže děkuji všem za trpělivost a společnýma silama jsme to všechno zvládli. Mám připraveno pár příběhů, které jsem si poznačil tady. Jeden hned řeknu z minulého týdne, kdy mě volala jedna kolegyně naše, jedna z nejúspěšnějších Bevit, Věrka ze Slovenska. Řekla mi příběh svého syna, její syn Kuba má 10 roků a vlastně dalo by se říct, že je takový jasnozřivý, že často, jak mi řekla, ví o věcech, které přijdou, vlastně má takové signály z budoucnosti. Říkala mi, že už v minulosti zaskočil, kdy oznámil, že v tom roce bude mít
že budou mít přírůstek do rodiny, to Věrka nevěděla ještě, ale nakonec se opravdu tak stalo. A často, že to vidí úplně přesně s datumy a s čísly. No on Věrce řekl, Kuba, že Bevit bude mega firma, která bude mít výrobek a výrobky, které pomohou velkému množství lidí po celém světě. Takže děkuji Kubovi za takovou předpověď, to je příjemné a zavazující zároveň. Co bylo zajímavé, telefonovali jsme spolu, já jsem musel předčasně ukončit, protože zrovna mi do kanceláře přicházela návštěva, tak jsme rychle ukončili ten telefonát a přišel tam kamarád David, který přivedl svého kamaráda, který byl ředitel velké firmy, která má obrat 10 miliard asi v současnosti a právě jsme probírali ty jeho zkušenosti, dívali jsme se na Bevit, na logistiku, jak ty věci dělat ještě lépe, jak je posouvat a hlavně bavili jsme se o tom, jak postupovat dál, co bude za 3 roky, za 5 roků, jak překročíme obrat miliardu, nebo co se bude dít, jak to bude miliarda euro třeba. A to byly pro mě velmi cenné zkušenosti, bavit se s člověkem, který prošel tady tímto procesem a vlastně online, který vlastně by se dalo říct zaměřený na logistiku a co nejlepší servis pro zákazníky. Někdy sám si říkám, jestli to není přehnané uvažovat až v těch miliardách a v takhle velkých číslech, ale jestli to není trošku megalomanství. A vždycky si vzpomenu na toho Lao Tseho, který říkal, klást překážky tau, že to je něco jako hřích. Čili jestliže cítíme, že všechny ty okolnosti, ten flow, ten obrovský proud životní vlastně nás do toho tlačí a úplně to visí ve vzduchu. Já to cítím tu povinnost to zorganizovat nejlíp, jak umím, aby to všechno fungovalo, tak vlastně neudělat to by byla chyba. A je to, bych řekl, náš společný úkol pro ty, kteří to tak cítí, kteří oslovuje ta vize Bevit, to, co děláme, kteří mají chuť se zapojit do toho obrovského proudu a vlastně najít si v tom zalíbení, dělat něco, co člověka baví, co dává smysl, co přináší radost, co pomáhá druhým. Takže to byl jeden příběh s Věrkou. Poznačil jsem si tady ještě jak byly ty Vánoce, tak jsme měli tam návštěvu jednu majitelku firmy z Havířova, majitelka účetní firmy a přišla tam k nám na firmu, jsme se domluvili, že uděláme takovou exkurzi a vlastně oni to udělali takový něco jako rozlučkový večírek, nebo večírek to nebyl, bylo to během dne normálně, ale takže tam bylo asi plus minus 20 žen. Paní majitelka koupila všem těm svým účetním difuzér a olejček, prošli jsme si firmu, byli jsme v laboratoři, expedici ve výrobě, bylo to fajn. Pak jsme si čichali k jednotlivým olejím, zkoušeli, nasmáli jsme se, byla tam fajn atmosféra a jak jsme se rozloučili a pak jsme šli k autům, tak ta jedna paní účetní říká, šéfko, problém, polovina lidí tu chce pracovat. A taky to zažíváme víckrát tady takové a jsem rád za to, je to velice příjemné, když lidi ocení vlastně tu atmosféru a tu energii, která je u nás ve firmě. Někdy zaměstnanci jsou na to trošku hakliví. Tady to, protože samozřejmě ono to tam pěkně voní sice u nás, fajn atmosféra, ale samozřejmě i my řešíme prostě rutinní věci, které ne každého vždycky baví v práci a je třeba je zvládnout, takže není to jenom, že se necháváme prostě pohltit těmi krásnými vůněmi, s kterými pracujeme, ale je to práce, která nese sebou i tu rutinu a i činnosti, které ne každého musí bavit vždycky. Jak mi ta Věrka, ještě tady jsem si udělal poznámku, jak
ten Kuba, jak říkal, že Bevit je mega firma, tak já jsem si hned vybavil pana doktora Kuchaře, který, myslím, že to bylo v loňském roce, v tom roce 2021, nás navštívil s manželkou na firmě. Nedávno jsem ho viděl, jak byly takové ty protesty v Praze, měl tam přednášku na jednom z těch náměstí, je to skvělý muž. Nevím, kolik má roku, určitě přes 70 bych tipnul, daroval mi tenkrát knížku. On uběhnul více než 200 maratonů a taky, myslím, oběhnul celou hranici Československa, tak nějak to bylo k tému výročí založení Československa, takže mi daroval tuto knihu s podpisem a taky jsme si prošli firmu, říkal jsem mu o těch záměrech, prošli jsme si i ty rozestavěné haly a věci, na kterých pracujeme. A já jsem jim vysvětloval mu a jeho manželce, že pořád se cítím, že jsme úplně na začátku, že to teprve vzniká. A ona, paní Kuchařová manželka, tenkrát reagovala a říkala, jsem nevěděl, co řekne, ale ona říkala, Bevit je mega firma. Takže použila přesně ty slova, co ten Kuba teďkom. Už jsem říkal na jednom setkání, ale zopakuju ten příběh, co jsme měli v Praze na výstavě, kdy jsme byli teď na podzim. To byla výstava, která se týkala více beauty, čili i kosmetiky. Tak jsme si to chtěli vyzkoušet, tak jsme tam měli stánek, bylo to fajn, potkat tam lidi, nacítit si zase požadavky, potkat i různé jiné firmy, bylo to příjemné. A přišla tam za náma, už bylo tak ke konci, takže už tam byl takový volnější provoz, už tam chodilo málo lidí a přišla tam jedna paní a děkovala mi možná 10krát nebo 20krát, nevím přesně kolikrát, velice pokorná a řekla svůj příběh, to byla Ukrajinka, ta Eva, která tam byla se mnou, tak se jí zvlhčily oči, jak to slyšela. To byla paní, která vlastně jí byla diagnostikovaná rakovina myslím plic nebo prsu, nevím teď přesně, už si to nepamatuju. A prošla si 28 chemoterapiemi a 39 ozařováními. A ta léčba nebyla úspěšná, protože výsledek byl, že tam ležela v té nemocnici bez energie, bez vlasů. A oni jí dali seznam hospicu, ať si vybere, kde chce dožít těch posledních pár dní nebo týdnů života. Říkala mi, že přijeli její rodiče z Ukrajiny, přivezli už jí oblečení a boty do rakve. Ale navštívila ji tam paní, která je tady u nás ve skupině, Bevit Family, taky myslím, že Ruska nebo Ukrajinka. A řekla jí o Bevit a ona si koupila 10 kadidel a 10 himalajských cedrů a začala ty esenciální oleje používat. A najednou se změnil ten zdravotní stav a jak říkala mi, že jak jsme se potkali, že už 3 měsíce chodí, prostě začala chodit. Jediné, že neslyší ještě na jedno ucho a na koleni nosí prostě ortézu, měla problémy ještě s klouby trošku. Takže to jsou vždycky příjemné příběhy, když někdo slyší nebo když nám sdělujete tady takové svoje zkušenosti. Samozřejmě, abych udělal disclaimer, nemůžeme to brát, že toto je nějaký systém léčby, nebo že toto by se stalo každému, ale sdílím to jenom jako příběh, který mi sdělila tady tato paní, co jí potkalo. Mám tam pak ještě jeden, jestli bude čas, tak můžu přečíst i další, je toho nakonec spousta. Ten rok 2022, už ty čísla se mi líbí, jsou pěkné. Já myslím, že to bude zase, že budeme pokračovat v tom obrovském flow a budeme realizovat ty projekty, které už máme rozběhnuté, na některých nových začneme pracovat. Čili hned z kraje roku doděláme, celý rok jsme pracovali na 3 takových výrobních halách a skladovacích, takže už teď finišujeme, doděláváme sádrokartony. Ten další týden potom už budeme vylívat podlahy, prostě elektřina, to už je hotové všechno, takže tam už není tolik práce.
Pracujeme už na té nové výrobkové řadě Bevit Eco, což budou ty ekologické prací prášky, šampony, mýdla a ta vlastně ekologická domácnost. Už máme spoustu tun surovin na skladě, výrobní zařízení, takže pracujeme na tom. Bude to asi až druhá polovina toho roku, ale jede to v plném proudu, tak jenom abyste věděli, že nezáhalíme, pracujeme na nových věcech. Stejně tak jako výrobková řada Panacea, už jsem ji dříve ohlašoval, tak potřebujeme ty prostory, kde to můžeme všechno zvládnout, takže to bude zase nová oblast, která pomůže spoustě lidem. Přibudou nám i ten servis, abychom lépe obsloužili země v Evropě i ve světě, takže už teď jsme přidali, nedalo se dodávat díky tomu Brexitu do Anglie, do Velké Británie, takže už ty možnosti tam zase naskakujou a přibudou i další země, kde postupně bude možno dodávat. Velkou investici děláme i do překladu našich stránek, angličtina, němčina, rumunština, polština, maďarština, ta už je, všechno vylepšujeme, takže abychom protože logisticky my nepotřebujeme žádné jiné logistické centrum pro celou Evropu, jsme schopni velice dobře obhospodařit všechny země, takže ať vlastně to, co máme, tak jak máme celý web, stránky v českém jazyce, tak abychom to měli i v těch ostatních. Nakonec dneska prvního dostal jsem před chvilkou SMS-ku od nového country manažera z Polska, kterého jsme přijali, už jsme spolu se setkali, už jsme pracovali trošku koncem roku, ale oficiálně nastupuje dneska, tak se těší. Tak je to pán, který má i zkušenosti vlastně v oblasti zdraví, zdravého životního stylu, soustředil se i na oblast nervu a pouští esenciálních olejů a vůbec význam pro imunitu člověka, takže to bude i pomoc v tomto směru, ale hlavně chceme zlepšit náš servis, že v Polsku máme nárůsty, abychom to vlastně dobře obhospodařili všechny ty naše zákazníky, co tam máme. Celý rok jsem dělal vlastně ty setkání v Ostravě, den otevřených dveří, každé úterý, takže pokud máte chuť, tak přijeďte k nám. Každé úterý v 16 hodin vždycky se projdeme po firmě a v 17 hodin se bavíme o našich výrobcích, esenciálních olejích, testujeme, zkoušíme, takže často je tam víc lidí zdaleka než přímo z Ostravy. Takže v úterý přijďte, a kdyby někdo chtěl i ve středu se přijít, to vyžaduje ale se nahlásit, tak a koho by zajímalo ten systém osobní franšízy, tak i to je možné, můžete kdykoliv tu středu zase v 17 hodin přijít, v 16:17, jak se domluvíme, a můžeme i na toto téma se bavit. Čili ty pilíře Bevitu jsou 3, jsou to ty výrobky, je to ta naše franšíza, osobní franšíza, a čili ta možnost si přivydělat peníze nebo vydělat, nebo úplně budovat si finanční nezávislost. I toto bylo v tom loňském roce, bych řekl, zlomové, že najednou přibylo hodně lidí, kteří si vydělali mnohonásobek, co je tady v Česku, na Slovensku, ve střední Evropě průměrný měsíční výdělek. Či to je taky určitý impuls pro mnohé, že je ta prostě otázky financí, zlepšení života po té finanční stránce jsou velice důležité v tom dnešním světě, kdy věci se mění, spousta různých biznisů a podnikání nemohlo fungovat, restaurace, že pokud byly zavřené a tak dále, těch oblastí je více, cestovní ruch, byly období, kdy vůbec nemohl fungovat, teď se to zase zlepšilo, zase je to takové na houpačce, čili je spousta lidí, kteří hledají příležitost, nebo nejsou se svojí životní situací spokojení, finanční situací, a pro ty může být Bevit, náš systém Bevit osobní franšízy, prostě řešení. Může to být, pokud někomu řeknete, může to být ta nejlepší zpráva, kterou mu předáte.
že to je práce pro nás všechny, vlastně více říct lidem o tom, že tady jsme, že existuje nějaký systém a pro ty, kteří s tím konvenují, v prvním kroku asi se nejdřív zjistí, nemusí se vlastně rozhodovat, podívají se, co jsme, jak jsme, můžou přijít v to úterý, zvážit si věci, otestovat si věci a pak se rozhodovat, jestli to je cesta, jejich životní cesta, kterou by chtěli jít a spolupracovat s náma, pokračovat v tom, co jsme začali. Že jak jsem poděkoval všem, obzvlášť bych chtěl poděkovat těm lídrům největším. Vypsal jsem si ty, co v těch žebřících v průběhu roku byli na prvních místech a je to především Katka Solejl, Věrka Svarinská, Petr a Pavlína Valentovi, Štěpán a Melanie Matějkovi, David Formánek, Jana Kusa, Ava Chrtková a mnozí další, takže děkuji právě lídrům. Jsem rád, že jsme v Bevit byli připraveni. Vlastně od začátku jsme vše budovali online, takže to, že tady byly různé lockdowny, nás vlastně ani nezaskočilo a všichni mohli pracovat i z domu. Vlastně Katka Soloje, která mnohé měsíce má nejlepší výsledky ze všech, ta bydlí teď už víc než rok na Hvaru. V malém městečku, skoro vesnice, nebo bych to nazval svatá neděle, protože jsme tam byli v létě se podívat, navštívit toho výrobce esenciálních olejů. Natočili jsme i fajn videa, které máme na Bevit YouTube. Čiže není potřeba být v Praze nebo v Bratislavě, v nějakém velkém městě. Dneska člověk může být doma, úplně na konci světa a vlastně komunikovat prostřednictvím těch nových technologií. Samozřejmě je to výzva, je třeba se to trošku naučit a najít si tu cestu, která mě vyhovuje. Každý jsme trošku jiný, každý máme jiné preference. Někdo může preferovat i ten starší způsob setkávat se, to je taky všechno možné, ale samozřejmě všichni to vidíme, že kdo zvládne některé ty nástroje online, sociální sítě nebo vytvářet skupinu, nějaký obsah nebo videa, to jsou všechno silné věci a může to být vlastně pilíř toho podnikání, spolupráce s Bevit, že se člověk naučí, jak to dělat vlastně online. A ten zásah je pak obrovský, protože ten trh je celá Evropa nebo potažmo celý svět. Takže já tady mám ještě pár poznámek, mnozí z vás vědí, že i můj koníček je filozofie, mám rád spoustu autorů, mimo jiné i Paula Brandtna. Jeden z těch jeho citátů máme i v názvu Bevit. Be with it, buď s tím, je nejlepší rada pro toho, kdo to může pochopit. Vzpomněl jsem si teď, že kdysi dávno už, jak jsem si četl některé jeho citáty, tak některé jsem hned nechápal. A jeden se týkal bohatství a zněl, kdo nezná hodnotu bohatství, si ho nezaslouží. A vždycky jsem si říkal, co tím přesně myslí, chápu to dobře, nebo to nechápu dobře. Že to je otázka pro nás, pro všechny vlastně, co to je bohatství. Kdo nezná hodnotu bohatství, si ho nezaslouží. A pro každého to může znamenat trošku něco jiného, ale v konečném důsledku to největší bohatství je, když najdeme sebe sama, když poznáme, kým jsme, čím jsme, co je naše podstata, když začneme se řídit svoji vlastní intuici, když začneme poslouchat ten náš vnitřní hlas a ty vnitřní impulzy, když začneme realizovat v praxi, když děláme to, co má smysl, to, co máme dělat, když naplňujeme ten svůj osud. A pro mě bohatství je, že mi bylo vůbec umožněno založit takovou firmu, jako je Bevit, být majitel a šéf, ředitel takové firmy. Ale samozřejmě cítím to, co mnozí, že je to moje povinnost, ale zároveň jsme tady jenom správci na té zeměkouli, nic nám tady nepatří. Takže tím cílem mým je dělat to nejlíp, jak umím. Beru to jako své poslání, baví mě to, je to radost to dělat, každý den je prostě jiný, každý den přináší nové výzvy a je to příjemné, když najednou člověk si uvědomuje, že se daří té firmě, že to přitahuje spoustu lidí, kteří jsou naladěni na podobné vlně, dělají podobné věci nebo cítí to podobně, že
jsou to potřebné věci, protože zdravý životní styl, to je něco, co zajímá v podstatě každého. A samozřejmě, kromě toho, že je ta osobní franšíza, je i ta naše komunita. To je ta síla, kdy se šíří nejenom výrobky, nejenom ta možnost budovat si příjmy, ale šíří se i myšlenky. A samozřejmě, že i myšlenky zdraví, přírodní cesty ke zdraví, ale i svobody jsou velice potřebné i v té dnešní době, kdy mnohé věci, na které jsme byli zvyklí, jsou v ohrožení a děkuji všem lidem, kteří se zasazují o to, abychom žili ve svobodném světě. I ten pan doktor Kuchar, kterého jsem zmínil, tak prostě odvážný muž a velice kriticky se vyjadřoval na tom náměstí k mnohým opatřením, které se teďkom dějou a vím, že mnozí z vás to také tak vidí, ale co je podstatné, že ten svět se mění, mnohým lidem padají klapky z očí, začínají si daleko více uvědomovat tu pravdu a hlavně začínají být svobodnější, začínají mít chuť tvořit, dělat věci, které mají smysl, které baví, které přinášejí radost, které jsou smysluplné. A to je ta oblast, kde je Bevit a která může být i nabídkou pro ostatní. A pak jeden z těch citátů od Paula Brandtna taky, který jsem měl rád a mám rád. Kdo se na velikost připraví, tomu jsou dávány do rukou celá království. A to je pocit, to je stav, který já zažívám v Bevit a hodně lidí, kteří s náma spolupracují. Jako kdyby to šlo samo. Jako kdybychom vlastně pluli v tom proudu hojnosti a ta samotná práce je radostí a dává smysl. Takže já věřím, že tady ty myšlenky naše můžeme šířit dál a že můžou pomoct ještě mnohým dalším lidem a přeju nám všem, aby ten rok 2022 byl nejlepším rokem našeho života. Ale aby každý den byl nejlepším dnem našeho života, abychom žili nejlíp, jak umíme, a abychom si všichni uvědomovali ten zázrak života, dar, který nám byl dán, a abychom ho společně naplnili ten život smyslem, něčím, co dává smysl, co je hodnotné. A když pomůžeme druhým, automaticky pomáháme i sobě. Takže ještě jednou děkuji všem za spolupráci, za přízeň a přeju vše nej do nového roku. Mějte se fajn a ahoj.